Utíkej, Nešiko, utíkej! Já utíkám, pešáku, utíkám, co můžu! A je to, Azraeli, je to! Vzdejte to, šmoulové! Tentokrát už vás mám! Já! Myslím, že jsme to dokázali! To si nemyslím, Nešiko, utíkej! Jen běžte, utíkejte vy, malí modrý šmoulové! Stejně vás dostanu a hodně brzy! Taťko Šmoulo, už jsme si mysleli, že nás Gargamel tentokrát má. Oh, doufám, že mi ten strach nespůsobil vrásky. Gargamel je poslední dobou velmi vytrvalý. To už je třetí případ v posledních dvou dnech. Jen jsem přemýšlel, že by náš život byl mnohem snazší, kdyby Gargamel nebyl tak zlý. Že mě to dřív nenapadlo. To je ono, Nešiko. Vím přesně, co uděláme. Opravdu? Vidíš? Jsem chytřejší, než jsem si myslel. Dvě kapky dračího mléka, jedna pečená pavučina. To je nejsložitější lektvar, jaký jsem kdy šmoulil. Musí být silný, ale zároveň jemný, aby byl z Gargamela milý člověk. Chudák taťka Šmoula, pracoval v laboratoři celou noc. Určitě je to těžké být šmoulovůdcem. Tak, konečně je to hotové. Můj nejparádnější lektvar. Vylepšovač osobnosti pro Gargamela. Hurá! Nemám rád Gargamela. No tedy, taťko Šmoulo, to je skvělé. A celé to byl můj nápad, že jo, taťko Šmoulo? Opatrně. O, Nešiko, všichni jsme z toho unešeni. Nemám rád být unešený. Och, pro pána Šmoulu, taková zbytečná práce. Místo vylepšovače osobnosti jsem vyšmoulil výměník osobnosti. A výměník osobnosti taky nemám rád. Já nevím, Šmoulinko, ale mně se to docela líbí. Azraeli? Hej, Azraeli, přivedl jsem ti překvapení. Seznam se s mým prostým plánem, jak pochytat šmouly. Tohle je křupan. Ne, ne, křupané, máš chytat šmouly a ne kocoury. Doufám, že tahle protilátka bude fungovat, protože já jsem už úplně ulektvarovaný. Příjemné být zase sama sebou. Není v tom nic osobního, mrzoute. Nemám rád osobní. Díky, šmoulobou. Moji šmoulové, poslední dobou jsem pracoval až příliš. Potřebuji si odpočinout. Proto na 3 dny sám sebe uvrhnu do tranzu. Pokud nastane stav nouze, tak jen přečtěte toto zaklínadlo nahlas. Já se pak hned probudím. Ale jinak si nepřeji být rušen. Dobrou noc, moji šmoulové. Dobrou noc, taťko Šmoulo. Myslím, že taťka má moc dobrý nápad. Všichni jsme poslední dobou tvrdě šmoulovali. Nemyslete si, že se můžete na všechno vykašlat jen proto, že taťka Šmoula je v transu. Nejdřív práce, potom zábava. A proto každému Šmoulovi budu přidělovat práci a pevně doufám, že váš zájem... No, jen počkejte, já vám ještě ukážu... Budu sledovat šmouly, co dělají nebo nedělají a až se taťka Šmoula probudí, tak mu všechno řeknu. A aby žádný šmoula nemohl číst moji zprávu, napíšu všechno tajným kódem. Hele, co to píšeš, koumáku? To už brzy zjistíš, siláku. Co si to tam píše? Nevím, ale vůbec se mi to nelíbí. Nenasekali žádné dřevo, to sedí. No, já si večer udělám ohýnek, zatímco oni budou mrznout. Ratarí, ratarí. To je ale divné písmo. Ukáž? To je koumákův rukopis, ale je to psané tajným kódem. Co to zase vyvádí? Já nevím, proč to dělá, ale on mě špehuje. Mě taky. Možná bychom ho měli taky trochu špehovat a zjistit, co se děje. Jo, šmoulové efektní! Tohle je příliš velké, raději najdu něco menšího. Pořád je to příliš velké, určitě tady někde musí být něco menšího. Koumák se poslední dobou chová hodně divně. Pořád čmuchá kolem a stará se o to, co dělají ostatní. A píše si něco tajným kódem. Hele, tamhle je...
A vypadá, jako by dělal novou cestu z vesnice. A nebo do vesnice. Musím najít něco, co by Křupana přivedlo na stopu šmoulů. Jestli tu vy dva ještě něco provedete, až budu pryč, přeměním vás oba dva na ropuchy. Vyberu si prádlo. Taťka Šmoula by na mě byl pyšný. Jsem jediný Šmoula, který dělá nějakou užitečnou práci. Hele, tamhle jde Koumák. Ať dělá cokoliv, nebude to nic dobrého. Tak proč se ho siláku normálně nezeptáme? Ahoj, Koumáku, co máš v tom pytli? Nic, co by tě mohlo zajímat, Šmoulo Nešiko. Pojďte ho sledovat. Kéž bych tak našel něco, co je cítit po Šmoulech, ale co? Co? No, to jsem ale Šmoula. Zapomněl jsem si vzít rejžák. Hele, tamhle je ten pytel. Jo, ale kde je Koumák? Mě víc zajímá, co je v tom pytli. Chtělo by to něco šmoulovatého. A je. Co pak to tu máme? Šmoulí oblečení. To je skvělé, naprosto skvělé. Přesně to, co jsem potřeboval, aby mi to pomohlo najít šmoulí vesnici. O, děkuji, malý šmoulo, že jsi to tu nechal. Děkuji. Teda, páni, viděli jste to? Nemůžu tomu uvěřit. Koumák to tu nechal Gargamelovi. Něco, s čím najde naši vesnici. Takže tohle chtěl Koumák udělat. Jsou s Gargamelem partneři. O, partneři s Gargamelem! Měli bychom rychle vzbudit taťku Šmoulu. Ale ne, to zaklínadlo je pryč. Asi ho Koumák schoval. Taťko Šmoulo, prosím, vzbuď se. O, neprobral se, co budeme dělat? Budeme to muset vyšmoulit bez taťky Šmouly. Ale já o Gargamelově příchodu do vesnice nic nevím. Já jsem nevinný. Jasně, jasně, Koumáku, to říkají všichni. Budeme tě tady držet, dokud se taťka Šmoula neprobudí. Musím utéct, abych prokázal svoji nevinu. Ale jak? Kéž bych tak dosáhl tamhle na to okno. Musí tady přece někde něco být. Kutilův katapult. Teď už potřebuju jen lano, abych se dostal dolů. Ládno, někde tu nějaké musí být. Tamhle. Moment. Ty dveře byly otevřené. Wow! S tak úžasným mozkem nemohu být ve vězení dlouho. Prohledali jsme úplně všechno. Ale my to musíme najít. Jestli najdu to zaklínadlo první, vzbudím taťku a dokážu, že nejsem Gargamelův pomocník. Tak jo, Křupane, očuchej si tady ty smradlavý hadry a pak mi vyčmuchej ty mizerný modrý šmouly. Ty jen zatracený mizero, udělám z tebe bradavici. Zaklínadlo může být kdekoliv. Uhni, Šmoulo, budu mít na smaženici víc šmoulů než jen tebe. Gargamel! Azrael! No, to tedy bylo ofous. Zaklínadlo taťky Šmouly. Je? No teda, Koumák je pryč? Pryč? Šel pomoct Gargamelovi, aby nás našel. Šmoulinko, musíme taťku Šmoulu odsud nějak dostat. Ať to funguje, jinak budou všichni usmažení. Čtu zaklínadlo, protože je to naše poslední šance. Taťko Šmoulo, vzbuď se z... Ale ne, tohle je určitě jedno z Gargamelových zaklínadel. Omyl, je to... Utíkejte! Čtu zaklínadlo, protože je to naše poslední šance. Taťko Šmoulo, vzbuď se z tranzu. Koumáku, siláku. Je, taťko Šmoulo, ty jsi vzhůru. Říkal jsem ti to, ale ty ne, siláku. Vůbec si mě neposlouchal. Co se to tam děje? Ach ne, Gargamel. Šupane, zpátky. Já chci Šmouly, ne Azraela. Co budeme dělat, taťko Šmoulo? Já nevím, Šmoulinko. Počkejte. Možná tenhle špatně umíchaný lektvar není zase tak k ničemu. Budu vás potřebovat. Už je máme, Azraeli. Azraeli, že mě nechytíš.
Tak dobře, Siláku, připravit, pozor! Hej, Azraeli, že mě nechytíš, Azraeli! Hej, co se to se mnou stalo? Proč najednou vypadám jako kocour? Křupane, já nejsem to, co si myslíš, že jsem. Přestaň, křupane, já jsem tvůj pán. Ten lektvar za chvíli vyprchá a potom chudák křupan brzy zjistí, že věci nejsou vždycky takové, jak vypadají. My jsme to dneska zjistili taky. Promiň, že jsme dělali ukvapené závěry. Je nám to líto, koumáku, trošku jsme to nezvládli. Jo, to by vás mělo mrzet, Nešiko. Nejenom to, že je to neomluvitelné a ještě to navíc připíšu tady na ten velmi dlouhý seznam špatných věcí, které mám v úmyslu. No, věci se zase vrátily do normálu.